Krásný den, já vás vítám úplně u prvního Vlogmas. Tady mám vytažený všechny, nebo skoro všechny, věci, co máme pro Filipka do adventního kalendáře, plus prostě tady mám velkou krabici, takže jsem tam naházela i to, co vlastně třeba bude na Štědrý den. Plus teda ve skříni jsem nechala to Lego, to teda dostane určitě na Štědrý den, dostane ještě tu kuchyňku a pak ještě bych chtěla koupit asi jednu věc, ještě nějakou, ale to si tak jako necháváme s Petrem jako takový to, až nás něco fakt jako udeří, až víte co, až prostě jdete po obchodě a řekněte si, tyjo, tak to je super, tak to prostě jako vezmeme. Jinak už mám takhle víceméně všechno. Ještě potřebuji koupit jednu věc vlastně k prababičce, protože jsem chtěla, aby tam něco měl pod stromečkem, protože když si budou rozbalovat i samozřejmě ostatní, tak ať tam má i on, protože vždycky mezi svátkama chodíme prostě po babičkách, prababičkách a samozřejmě já mám ještě nějaký třeba sestřenice nebo prostě ty stejdy, kteří mají jako děti a tak, že jo, tak je mi jasný, že oni tam něco mít budou, tak aby mu to nebylo samozřejmě líto, tak to mám vyhlídlý jedno hasičský auto, ale říkám si, že to koupím asi až na začátku prosince, protože teďka jsem toho kupovala dost, takže ať to není všechno naraz a navíc to hasičský auto teda mám vyhlídnutý v tetě, takže to není nic, co bych musela objednávat a jako měli jich tam hodně a přijde mi, že už je tam mají docela dlouho. Poprvé jsem je tam viděla před půl rokem a furt tam jsou, takže doufám, že tam budou i nadále. Jdu tady takhle protřídit, podívat se, co v tom je všechno a nějak si to tady zkusit prostě rozložit, abych jich měla 24. Já si teda myslím, že jako určitě jich bude 24, ale některý právě jsem chtěla dát věci ještě i pod stromeček. Takže uvidíme, jako on třeba dostane tu kuchyňku, on mám tady prostě takhle jako konvičku se lžičkama a těma jakoby hrníčkama nebo šálkama, tak právě třeba tohle nevím, jestli jako to mu mám dát jako na 24. nebo to nějak dát do toho kalendáře, jakože když to patří vlastně k té kuchyňce. Takže to ještě budu muset tak jako promyslet. To si nechám, asi tohle si nechám stranou, jakože nevím, že to uvidím podle toho, jestli mi bude něco chybět. Vás dělám takovýhohle dinosaura, to je z Pepka. Měla by tam být dráha a on se natáhne, měl by jezdit po té dráze. Takže to si tady nechám. To teda určitě dostane v kalendáři. Pak tady mám takovouhle, to je taky z Pepka, to teda bylo, nebo nechci říct dražší, ale jakoby já jsem si říkala, že ty věci do toho kalendáře budu kupovat tak do 150 korun za jednu věc a tohle stalo teda 180, je to prostě do vody, na hraní, nebo do vany teda, jo. Ono, jestli to chápu dobře, tak se to jako přicucne na bok vany, pak se tam nalívá voda, jo, a tam různě se to točí a tak. A právě aktuálně nemáme ve vaně žádnou hračku, protože vždycky po nějakém čase to vyhazuju, protože prostě jak je to mokrý, tak i když to jako vytáhnete, dáte osušit, tak mně přijde, že to začne časem být takový, jako nechci říct plesnivý, ale začne to tak jako černát a pak se z toho právě jako udělá ta plíseň. Snad neříkám blbost, ale podle mě to je jako plíseň, takže to dá taky do toho kalendáře. Potom tady mám hromadu knížek, jo, těch mám 4, 5, 6, 7, jo, protože to jsem se tak jako rozvášnila, ale víceméně tahle je jediná nová, jinak všechny jsou teda z druhé ruky vlastně, nebo no, dá se říct, že z druhé ruky, jo, takže ty si tady nechám a uvidím, ale tuhle tam dám asi určitě, protože ta je fakt krásná, ta se mi teda hodně líbí. A pak tady mám třeba tuhle, co hraje, tak tu asi nechám na Vánoce. Ta je taková jako lepší. A potom tady mám hodně takových jako
čtecích knížek, pohádky Boženy Němcové, že tam jako nejsou moc obrázky, jo, je to fakt, že to musí jako ten rodič číst, takže to teďka nevím, jestli mu tady mám nějakou ještě, asi tady tu Káťa a Škubánek mu tam dám, protože u rodičů má Káťa a Škubánek zase spolu, jestli se nepletu, se to jmenuje, takže a ta se mu líbí, takže to si myslím, že bude dobrý. A tady ty si nechám teda ještě bokem. Nebo možná, že bych mu dala ještě třeba do kalendáře jednu tady tuto. To si tady teda taky asi dám a tady ty ostatní dám bokem. A tím, že jsou čtecí, takže bychom si to pak někdy spolu prostě třeba... Víte co, já kolikrát koupím nějakou věc třeba a schovám ji a vytáhnu ji až v ten pravý čas. Pak je zde takový dinosaurus v kleci. A jestli to chápu dobře, tak by se to mělo dát asi montovat a různě. To bylo, teďka si nejsem jistá, jestli z actionu. To je, myslím, od té kamarádky, jak mi to posílala, takže to dostane taky v kalendáři. Pak tady mám to na ty prstíky, to dám taky do kalendáře, to je z Pepka, to stálo 90 korun. Potom tady je, jo, rostoucí vajíčko. To je taky z actionu, jo, vlastně vy to zalijete vodou, po 24 hodinách to začne praskat a po 48 hodinách máte dinosaura. Takže to si myslím, že se mu bude líbit, to tady nechám taky na některý den. Takovýhle autíčka, to je z Lidlu, tam je kombajn, traktor, nějaký panáček, takže... To taky určitě nechám do toho kalendáře. Pak takovýhle puclíky, tam je tygr a nějaká kočička, nebo lev a tygr tam je. To bylo taky z Lidlu za pár korun, takže to taky nechám. Tady to do té kuchyňky mu dám asi určitě zvlášť, nebo zvlášť jako do kalendáře, myslím zvlášť od té kuchyňky, že to je taková drobnost a s tím si může hrát i bez té kuchyňky, jako jo. Takže to dám taky bokem. Pak tady toto další, to je, on to má u prababičky a mu se to jako hrozně líbí, jo, takže... To taky dostane nějaký den, to taky dám zvlášť. Lexa přišla na obhlídku, že Lexi. Potom tady mám takovýhle dřevěný domino, to se mi teda taky strašně líbilo. I když on prostě, já nevím, mně přijde, že on má radši, když dostane celřeň nějaký autíčka a takový věci. Takže uvidíme, jestli se mu to bude líbit, protože je to svým způsobem taková jako naučná hra. Není to úplně takový jako... že by si s tím mohl jakoby hrát, jakože jezdí s autíčkem asi třeba a tak. Takže uvidíme, to dám taky do kalendáře. No a pak tohle, ono je to asi hodně podobný, jo. Není to domino, ale jakoby učí se to dítě na tom počítat, jo. Že číslo 1 zařadí k jednomu dinosaurovi, číslo 7 k 7 beruškám a tak. Vlastně obojí je z Lidlu a bylo to okolo stovky, nebylo to vůbec drahý, takže to dám taky zvlášť. Jo, pak tady tohle malušenký Lego, tomu asi dám taky do toho kalendáře, protože dostane Lego pod stromeček, takže to dám taky zvlášť. Jo, pak tady mám takovou balanční hru, to je taky z Lidlu, taky to stálo 120 korun asi, mně se to hrozně líbilo. Vypadalo to dobře, je to taky takový jako naučný a tak uvidíme. To dám taky do kalendáře. Potom znám tady ten toaster, ten je taky k té kuchyňce, ten nevím, ten dám asi bokem, uvidím, ten zatím do kalendáře dávat nebudu. Pak zde mám takhle dvě plastelíny, ale asi dám jenom jednu do toho kalendáře, nebo já nevím, mám dát obě. Asi dám jenom jednu do toho kalendáře, tady mám takovýhle... magnetky. Jsou to teda písmenka. Já jsem si říkala, že bychom si totiž mohli začít skládat třeba nějaký slovíčka, učit se prostě něco, takže nevím, jako myslím si, že mu to možná úplně jako radost neudělá, že si myslím, že to možná ještě nebude moc chápat, ale jako říkala jsem si, že to vyzkouším.
Takže ty teda taky vezmu do toho kalendáře. Teď mám tuhle destičku na Lego. Tomu asi taky dám do kalendáře. Další mám takovouhle samolepkovou... není to samolepková knížka, si myslím, ale prostě jsou v tom samolepky a zároveň jsou tam nějaký obrázky na vymalování. Takže to dám určitě do kalendáře. Pak tady mám bublifuk, takže ten tam dám taky určitě do kalendáře. No a potom, je to teda věc z druhé ruky, jo? Ale je to takovýhle robot a on, když se zapne, tak on prostě jezdí, zpívá, tancuje. Jo, takže tohohle si říkám, že bych mu dala na 24. prosince. Na ráno do kalendáře. Tak, co tu máme dál? Mám tady jako takovejhle ten nákupní vozík. Jo, tak asi to dám do toho adventního kalendáře. Hele, na jednu stranu ono to vypadá velký, ale ono to stálo jestli 150 korun. Takže žádná hruzda. Pak zde mám tady to auto, tomu nechám určitě na Vánoce. No a udělám to teda tak, že tady ten toaster mu dám teda taky do toho kalendáře. Mně se už upřímně nechce nějak nic moc kupovat a přijde mi jedno, jestli to dostane na Štědrý den nebo během toho prosince. A hlavně on u mých rodičů dostane, už vím, že dostane aspoň 5 dárků. Pak právě u těch prababiček, tam bude mít u každé vlastně jeden dárek. U manželové mamky tam bude mít taky určitě něco, takže já si myslím, že toho bude mít hromadu. Už tak si myslím, že jsem za to utratila hodně, ale tím teďka jako chci říct, že je mi jasný, že určitě někdo řekne, že mu tohle připadne strašně moc, že jako to vyšlo draho a že je to třeba rozmazlování a tak. Takže jenom dopředu říkám, že ten kalendář takovej bohatší dělám proto, že vlastně s velkou pravděpodobností příští Vánoce už vlastně já budu asi chodit do práce nebo minimálně na nějakou brigádu a Filipek už do školky. Takže to už jakoby, já nevím, jak bych to řekla, jo, ale prostě už asi nebude ráno taková ta pohoda, kdy můžeme vstát, jít, rozbalit si to a hrát si s tím. Takže příští rok už určitě nebudu dělat takovejhle velký kalendář, ale udělám něco malinkýho, hlavně třeba i nějaký sladkosti nebo třeba nějaký drobnosti, fakt jenom za pár korun. Takže jenom takováhle odpověď, než někdo začne psát komentář typu prostě, že je to drahý a že ho rozmazluju a nevím co, tak tohle je prosím vás ten důvod. Když tak jako chtěla k tomu otevřít kalendář, není to blbě, ale řekněme, že prostě některé ty dny máme ráno, že jdem třeba do toho kroužku a tak. A vlastně je mi jasný, že jakmile on si to ráno rozbalí, tak si s tím bude chtít hrát. A já prostě v ty určitý dny potřebuju, když ráno vstanem, tak hnedka, aby jako jsme se šli jako najíst, oblíct, no, znáte to. Takže právě na takový ty dny jsem chtěla dát právě třeba tu knížku, kterou si může vlastně listovat třeba i když budeme jíst, plácnu, jak je ta hračka do té vody, tak je mi jasný, že okamžitě to ráno to ještě bude muset vyzkoušet, takže to taky, aby to bylo v nějaký den, kdy vlastně ráno nikam nemusíme. Já jsem zase nějaká vymluvená, pardon za ten hlas, ale to je hrozný. Doufám, že nebude mocná. Každopádně mám tady vyskladané všechny sáčky, samolepky, balící papíry, izolepy, prostě všechno. A teda dala jsem si to tak, jak to půjde po pořadě.
prostě jak to budu balit od 1 do 24. A vlastně všechno se vám tady z toho ukázala. Ukážu vám to teda ještě jednou, co jsem teda nakonec všechno vybrala. Třeba tady to mačkátko, přitom je to taková blbost, jako, no, ale dítem se to líbí. A jinak tady tahle plastelina, cítili si myslím, že jsem to říkala na začátku, ale je z Pepka a stála 35 korun, tady ten kyblíček, takže doporučuji. Dala jsem tam teda i tady to malinký Lego, nakonec jsem tam dala i tady tu knížku hrací. Takže tak, no. Tady to do té vody, další knížku teda, to je krásná. Tady tu hru s prasátkem Pepa. A tady ty magnetky, doufám, že se mu to bude jako líbit, nevím, no. Asi to moc úspěch neudělá, uvidíme. Pak Bublifuk s Bingem, tady tu knížku s těma samolepkama, omalovánkama. Nakonec jsem tam dala i ten vozík místo toho čajového setu s těma hrníčkama. Pak tady tu domino hru, ta doufám, že bude fajn. Pak teda toho robota na 24. jsem ho dala. Ten si myslím, že jako se mu bude líbit. Dala jsem tam nakonec i ten toaster, protože jsem neviděla moc, co dal. Pak tady tu knížku Káťa a Škubánek, tady tu klícku. To už bude Petr s náma doma, takže to si budou moc kluci montovat. Tady tuhle Lego destičku, doufám, že to bude pasovat i na to jeho Lego, co má doma. Tady to vajíčko, akorát si říkám, že nevím, jestli jako zvládne vydržet těch 48 hodin. Tady ty puclíky, ty stály asi 30 korun. Tady to prkínko s ovocem, s zeleninou, to si myslím, že bude mít taky úspěch. A potom teda třeba nakonec tady tyhle autíčka, nebo teda traktor, kombajn, jsem z toho vybalila a zabalila zvlášť do toho pytlíčku, dala jsem tam to čísilko a jako vypadá to fakt krásně. Pak třeba tady to na ty prstíky jsem teda taky z toho vyndala. Nakonec jsem to teda zabalila takhle do menšího pytlíčku akorát. Dala jsem tam tu dvojku, ten větší si nechá na něco jiného. Třeba tady na toho dinosaura zrovna. Ale teda ty pytličky z toho šínu jsou fakt skvělý. No, pila jsem tam trojku a tohle už je všechno. Už to mám všechno zabalený, nachystaný ve skříně. A těším se, co na to řekne Filipek, až to všechno uvidí a rozbalí. Říkala, že by mohl být takový pokračování vlogu, prostě klasika. Jdeme s Filipkem, nebo já jdu s Filipkem k zubaři, jsem z toho hodně nervózní. Víc než kdybych šla sama. Budeš dělat A? Jo, tak teďka už říká, že bude dělat A, ale doma mi říkal, že A nebude dělat. Že jako proč by dělal A, když nemá A? Chytré dítě, jako. Takže mi jdem. A teda musím říct, že byl hrozně statečný, fakt jsem jako měla... nervy trošku zbytečně a sestřička otevřela ordinaci a Filipek, já jsem tam ještě měla právě vyházený nějaký hračky a věci z baťohu, tak jsem to tam rychle dávala do baťohu a otočím se a Filip nikde a on normálně šel sám do té ordinace a sednul si teda na křeslo a jakože a ale teda, jak pak paní zubařka si teda vzala takový, no, takový to zrcátko s nějakým tím, že jo. Tak samozřejmě už jako říkal ne a už jsem mu moc nechtěla otvírat pusa, chtěl běžet pryč, ale jak se mně přijde, že pomáhá, když se prostě vezmu k sobě, že asi cítí jako, že je v bezpečí, nebo nevím. Ale pak teda otevřel pusu, pak akorát poslední 2-3 zoubky, tak jako už se mu moc nechtělo, ale dobrý, zvládnul to. Jseš moc šikovnej, Fili? No seš šikovnej. Jo, a pak dostal ještě od paní zubařky takový razítko, že? Policajta, já to mám v baťušku, já ti to pak podám. A půjčíš mi toho pejska? No. Já ti ho hnedka vrátím. A od maminky dostal takovýhohle bafák. Že? Líbí se ti? Mami, no? Baby a... No já to mám v baťušku, Fili, já tam teďka nedošáhnu. Mám ti ho podat? Ano. Tak ještě musíme podat policajta. ještě půjdeme. Mamka chce vyzvednout balíček a asi půjdeme možná do herničky, přemýšlím. Ještě uvidím. Tak, ještě tam má policajta, tak je spokojený. No, to je teď takový tiskátko a doma si to s ním pak může tiskat na papír, i když teda my asi nemáme. Nic do čeho se to jako namočí, ale tak...
něco najdem. Takže my jedem. Tak nakonec to tiská sama. Já jsem si myslela, že to je potřeba do něčeho namočit, ale není potřeba. Takovej jako policejní pejsek asi. Tak a jsme doma teda. Tam tak hrozně fouká, mám rozfoukané vlasy. Každopádně v té herničce jsme byli fakt chvilku. A já jsem si dala akorát zákusek a jeden chlebíček, takže opravdu dieta. Ale jako nebylo to špatný. Ale musím říct, že jako od té doby, co jakoby... Mami, no, co od té doby, co peču hlavně doma, nebo z 90% peču doma, nebo něco domácího dostáváme, tak když pak jdem někam, jakoby třeba do cukrárny, tak mě pak přijde, že ty věci chutnají tak jako uměle. Jakože nevím třeba, co do toho krému jako dávají. Ale chutnala tak jako... Nebo jak kdyby v tom byl nějaký škrob, nebo... Já fakt nevím, ale prostě takhle nechutná jako domácí krém, když si ho uděláte doma, ano? Klidně napište, jak to máte vy, když třeba někam chodíte. Asi je to prostě o tom místě, kam chodíte, co používají za suroviny, jak to dělají a tak. Ale třeba se mýlím, třeba v tom nic špatného není, jenom je to prostě taková chuť, jo? Ale že je jenom prostě jen takovej můj pocit. No a ještě jsem chtěla říct k tomu zubaři, že teda my máme moc hodnou paní zubařku, já k ní chodím už, já nevím, asi od 15, no už nějaký ten rok to bude. A já jsem právě před ním chodila k pánovi, ale ten byl teda hroznej, tam jsem vlastně chodila od dětství a nemám na to teda moc dobrý vzpomínky. Možná proto se ještě ve svém věku bojím zubaře a... Ale tahle je fakt hodná. I jako tam je teďka jedna sestřička, kterou znám u té zubářky, ta je taky moc hodná. A pak je tam jako jedna sestřička, která tam byla už i předtím. A jako taky je hodná. Akorát občas jako byla taková někdy nepříjemná, nebo taková jako asi neměla den zrovna, ale jsou tisíckrát horší. Takže jsem ráda, že jsme to dneska takhle zvládli, nebo... Filipek, já teda se přiznám, já jsem fakt měla stres, jakože fakt jsem měla stres, už já jsem normálně včera večer nemohla usnout, říkám o půl noci prostě, nebo o půl jedné jsem byla ještě vzhůru a říkám si, bude to dobrý, prostě jako říkám Petrovi, říkám, já jsem nervózně, kdybych měla jít zítra rodit, jako a ne s dítětem k zubaři. Pak byl šikovný a fakt mě překvapilo, jak on šel a prostě si tam tak hačnul, jo, a bylo to fakt jako super. A pak teda akorát to teda jakože si nechtěl nechat, jak ona teda, jo, tak já se právě pusinky, tak on ne. Přijde, že fakt stačí ho vždycky vzít v klidu, hlavně žádný prostě rvat ho do toho křesla a prostě jsem ho v klidu vzala, vysvětlila jsem mu to ještě jednou, co bude a on teda jo, hačnul si tam a bylo to víceméně v pohodě, pak ke konci už trošku jako protestoval, ale dobrý. Snáším, jak kolikrát ty sestry hnedka přijdou a hnedka tomu dětku úplně chňapnou tu hlavu, hlavně aby se ani o centimetr jako nepohlo, jako ono asi dřív to bylo jako normální, jo, ale dřív taky bylo normální, že se operovalo prostě zaživa a podobně, jako jo, ale to bych řekla, že nikdo už nechce, no, že to už nikdo jako nechce, jo. A takže já vždycky, když někdo, nějaká sestra něco takového chce udělat, tak říkám jako prostě ne. Protože sama vím, jaký to je, když jsem byla malá. A samozřejmě chápu to v akutních případech, nebo kdy prostě tomu dítěti ta sestra musí prostě vzít krev, protože prostě musí. Tak v takových situacích to jako naprosto chápu. Ale v takovýchhle situacích to nechápu. No, no, abyste jde tady tiskat. A já se možná s váma zase rozloučím, je to takový možná kratší. Ale to nevadí, já jsem mi to byla nějaké sestříhané. A pak zase za chvilku zase budu ještě nějaký další vlogmas. A mám taky? Tak ukaž. Takže se mějte krásně, budu se na vás těšit příště. Tam ne, tak tam ne. Tam, tak momenti. Takže se mějte krásně, budu se na vás těšit zase za pár dní a pokud chcete, tak odebírejte, dejte třeba srdíčko do komentářů.
Děkuji a ahoj.